Čaute, lidi, dneska vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme video s 22. Jeli jsme z hlavní nádraží a teďka jedeme na polikliniku. Teďka mně došlo, že bych teďka natočil, takže sorry, že mám tady přeskačku, ale moc se omlouvám. Nebojte, uděláme si i cestu zpátky 22. Jedeme na polikliniku. Jsme tam celý. Wow. Tohle zastávku fakt miluju. Velké náměstí. Ne, HVčko. Velké náměstí. A zase budeme chvilku čekat. Teďka bych tady prohlásil intro, kolik je jakoby teďka hodin. Je teprve za 9 minut bude 5 hodin. Takže jo. Jo. Příští zastávka na Strahovce. Nice, na Strahovce. Lidi, na Strahovce. Na Strahovce. To je Strahovka. Já si myslím, že tady parkuje auta hezky. Tady musím teďka hezky odbočit. Ne, prosím, ne, amen. Není amen. A víte o tom, že přišla, no, nevím, jestli to je memečko, asi je, ne? Tung, sahur. A jak ještě italské brainroty. Ale víte, to je hlavní postava. Tung, sahur. Hej, ale jeď, ne? Ne, vůbec. Teďka jsem do něho malem napálil. Hej, co to je za i? Mě to nezajímá, prostě ho projedu. Na Strahovce. Ne! Roční brzda mě zachránila. Nice. Poliklinika. Konečná zastávka. Konečně, poliklinika. Konečná. Oh my god, lidi. To jak jsem udělal? Možná si uděláme i trojbus, ale no. A pokud tady bude tak 40 lajků, tak udělám tutoriál, jak nastartovat trojbus, autobus a tramvaj. OK, jsme tady. Ne. Poliklinika. Konečná zastávka. Prosíme vystupovat. Takže chvilku budete čekat. Takže lidi, dal jsem si 23. Jak jsme měli teďka 22, tak jsem chtěl 23. Poliklinika. A pojedeme úplně skoro stejným směrem, akorát jedeme na zastávku u Černého koně. Jo, už. Aha, topení jsem zapomněl. U Černého koně. No, u Černého koně. Ne, lidi svědí zadní končetina. Nemyslím nohu. A jak si to říkat jinak, bych tady v Sim simulátoru dostal ban. A napište mi prosím do komentářů, znáte tuhle hru, jakoby Sim simulátor, nebo ne jako znáte, ale hráli jste ji někdy? Jo? A pokud chcete srdíčko, nebo dneska mi napište dolů do komentářů, kdo má právě že svátek, dolů do komentářů a já vám dám srdce. Je stůj? U Černého koně.
Hodně se těším na autobusové nádraží. A pokud chcete nejdelší linku tady, pokud chcete, abych si tady zajezdil nejdelší linku, která tady je, Autobusové nádraží. tak pokud chcete prostě, abych si zajel nejdelší linku a abych to natočil na video, tak tady, až tady bude tak 100 lajků nebo 51 lajků, tak to udělám pro vás. A prostě pojedu tou nejdelší linkou a je to nákup a je to linka NC, prostě z nákupního centra do nákupního centra. Autobusové nádraží. A myslím, že trvá tak 50 minut, jakoby to. Takže tady budu hodně dlouho. Ale pokud chcete si, abych je zajezdil si 30, což je taky trošku nejdelší, tak tady dejte odběr, abychom dosáhli 250 odběratelů nebo rychle 300. Jsem rád za tohle číslo. Republikánská. Počkej. Ok, jedeme na zastávku Republikánská a pak bude Lázeňská. Nejlepší zastávka, která se mi tady líbí, je Horní náměstí, Velké náměstí a Říční. A ta 23 jede na Říční, takže vám to můžu klidně ukázat. A prosím, dejte tady hodně lajků, hodně. Počkej, mám tady jet? Jo, mám. Já jsem myslel, že jedu špatně. A jo, ne, já nemám navigaci. Republikánská. Kam já to dávám bez navigace? Když já tady furt používám navigaci. Lázeňská. Tak už nevidíte, že jsem zapomněl navigaci, ale já už ji asi nepotřebuju, protože já to umím. Ale Jiřího Spoděbrat tady se zaseknu asi. Ne, Jiřího Spoděbrat. Já se jenom podívám, kam pojedu. Jakoby tím směrem. Jeď. Teda, zastav. Lázeňská. Ne. Jiřího Spoděbrat. Bro. 2 minuty, jo? Musím jet. Na kasáren. Jenom se tady nakouknu, kam bych jel. OK. Jenom jsem se rychle podíval a musíme odbočit zde. Myslím, že zlatá verze stojí, myslím, je hodně, není drahá, ale je taková, jak to popsat, no prostě normální. Akorát je malinko drahá, ale to se dá. Když na rok chcete, tak to je, myslím, že až na 200 na rok, myslím. Já pojedu jako tramvaj. Ale nebojte, ještě si nenakreslíme. Zařídíme tramvají, třeba tady tu, která teďka tady přijíždí. Jo, já to dávám bez navigace, jenom tam jsem se zasekl. Jenom se kontroluji, 1, 2. Jo. Ne, kam já jedu. Takhle jsem si to chtěl vždycky zařídit. Jiřího Spoděbrat. Já vás zajedu, hoši. To nedělejte. Kamo, to ne. Kamo, to nejde. Kamo. No, dej se tam breakdance, jedu vám, nazdar. Mě to nezajímá.
Já jsem zase tak naštvaný. Ne! Blbej autobus, nesnáším ho. Musím se zase nějak vytočit. Mě to nezajímá. Já jsem zaseklej. Lidi, tohle fakt nehrajte, když jedete 23. Ne. Úplně dopadnete jako já. Teďka se tady musím zase vytočit, sakra. Že jsem zapínal tu kameru. Nebyl tady tu, kterou teďka natáčím, ale tady tu jedničku, tu vidíte. To fakt nesnáším. Tak ještě jednou. Jiří Hospoděbra. No, hurá, děkuju. Dělejte, nastupte, vystupte, máme zpoždění. Evropská. Díky vám mám teďka zpoždění. Že jste mi to neuznali. To je dobrý, tady můžu projet. Počkej, mám, jo, tady jo. Evropská. Dobrý, rychle. Hašpická třída. Nesnáším tu zastávku. Ale třída kosmonauto. Ne. Nebo chcete teď, jakoby to? Tutoriál, jak si stáhnout, nebo nestáhnout, ale nastartovat tramvaj. Je to trošku náročnější, Hašpická třída. ale ale pokud hrajete tuto hru, takže si to okamžitě zapněte a nějaký ten den natočím, jak si stáhnout, jak nastartovat tramvaj. Říční, nice, kámo, říční. Ale jak mi to vyplo? Mě vypl blinker, ne brinkl. Prosím. Teďka za 3, 2, 1. Dejte mi zelenou. Wow. Ona mě fakt poslouchá. Děkuju, Tomáše Faino. Říční. Příští zastávka. Brněnská. Nice. Brněnská. Teďka musíme trošku čekat, tak 20 vteřin. Lidi, já bych chtěla rád udělat svůj merch, ale to fakt nejde, já nevím, jak udělat svůj merch. Takže nice lidi, jedem. Příští zastávka. Kasáren. Přepravní kontrola. Vážení cestující. Připravte si prosím své jízdní doklady. A najednou ty cestující. Ne. Uj. U kasáren. Nice, ve voze. Kasáren. Teďka to vidíte rozmazaně. No teď je to ještě hůř. Příští zastávka. Hornická. Zastávka na znamení. Hornická zastávka na znamení a někdo vystupuje.
Hornická. Ok, vezeme 2 cestující. Příští zastávka na Lukách. Konečná zastávka. Na Lukách. Na Lukách. Konečná zastávka. Takže pokud se vám tohleto video líbilo, pokud ano, dejte like, odběr, tomu zvoneček a napište do komentářů, jakou hru máte rádi, jestli 8 nebo 7. Čau.